ああ、後ろ誰？このバカでかいチャクラは来るぞ。だ、わせだとの面会してね。とぶらへんとしてファイゾニン。アン、アスティント。サライカゲーム。ダーキューディミナト。ボベ。こいつらは雲隠れの常人、真ん中のでかいのは雷影だ。簡単には通してもらえない。知ってればっけ、チッペルバレック。よー、ナルピテクス。逃げ足だけは早いよね。チッペルバレック。とえ、バレーシ。我が弟 B の仇。この雷影自らが取ってくれる。A usha jde na to. Usha na nás vrhel ten uličník jeden. Tak, za to můžeme použít toto, takže já si dám na svoju lepší obranu. Tak a dám si paper bombu, alebo si dám na jeho horší. Ne, to bych nemám. Toto je na moju lepší obranu. A jen to je na jeho horší obranu. OK. Jo, OK. No, vlastně to, aha. Dobře, tak jdeme na to defend power. Tak jo, jdeme porazit Raikageho. Jdeme mu namlátit žadík. Sasuke versus jo, budeme mít Juga a Suigetsua. Takže budeme muset se snažit co nejvíc využít. A jdeme na to. A pardon za menší zamyšlení, Dark se trošku zasral. A jdeme na to. A už máme, už se nám nabíjají chalani. Au, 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 to bolelo. Raikage se nám nabušil. Raikage se nám nabušil. No, ještě budeme trošku získávat čas. Tak pojď Suigetsu a Jugo. Počkej, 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 počkej. Jo, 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 je to tam? Je to tam. Bejdu tu tu tam a potom per to do něj. Ne. Počkejte minutku. Ó, lejka, že se nám zas chce nabušit. Jo. Ó, Jugo dorazil ještě do konca. Zas mi to nevyšlo na to ultimátné, kurňa. Jo, Darkovi se nedarí. A mě začalo bolet koleno. Au. Ne, na to něčko, do psej, lítě. To mě začíná štvat. Se napiju. Vždycky tak fričko rozporcuju. Alebo snažím se nabít to, ale oni jsou tak ty asi moji dobrý. Alebo já nevím, že vždycky tak naklepu. A já už nestihnu, prostě mi dám iba nějakou malou facku. Ne. Ano jo jute. Ale taky já te vždycky kýte najte oči. Sasuga wa Raikage to jitta tokoro ka. No, uvidíme. Asobi wa koko made da. Jak to se chtěl překazit. A jdeme na to. Ale došel tam Gaara, poněvadž se tu zjavil písík.
じゃあガーロ。なぜ邪魔をする風影？返答次第では許さんぞ。ルチアサスケには俺個人として話がある。サスケ、お前の目は昔のままだな。Narysuje Gaara, bude vyprávět o temnotě v jeho očách a o také něco, že také viděl, měl temné oči a blablabla a všechno toto a že nenávist. Však to znáte, ty co koukají na Naruta. Pardon. Gaara, já by to ke. No pojď, Peťo, pojď. Sasuke. Sasuke, you are not like me. No, bitch. Darkness, je tam Darkness, je to tam Dark. Je to dobrý, je to dobrý. I to, že vraj vynikající. Jestli tam byl Darkness. Už je, kolik mi nešlo. Nějak divně. Je, co mě nechce. A tento rok jsem neviděl nikoho na onem. Za Gaaru. Minulý rok tam tuším byl někdo jak Gaara. Tento rok někdo. Ale byl tam celý klan Uč, o ne. Ne klan, ale celé Akatsuki tam bylo. Doslova celé Akatsuki tam bylo. Což jsem neondíl, a Segra právě došla dom a doufám, že bude hulákat, jak to ona má v... jak to ona má ve zvyku. Bože, co proč je to kde ta doba, ne, to takhle, tak... Takto. Teda takto. Jup. A ještě dáme. Hamu papu dáme. Tak, na papajsa a... Že vraj jdeme proti Gaarovi. Jo, a opět budeme mít Yuga a ten Maria Gankur tam bude. A to bude nějaký epický fight, lebo to je také to brrrr, vidíte to červené, všecko, fuha. To bude něco nabušené. Jdeme na to, tak jo. Posnažím se co nejepickější. Jojo, Uchiha Sasuke, to tak. A pojď, zhorší. Ne, já to trefil. A. Jo, trefilo ho to, hezky. Sežer si to. Pojď, Yugo, jedeš. No, co? No, co mi na to pojď? Ne! Počkej, na tento jsme se nedohodli. Tak, hýbaj, pryč. Jeď! Jo, zmačkni ho! Zmačkni ho! A jedem ještě raz. Tak ne, on se temu vyhel, beťa. Tak jo. O, zhor IT, Kankuro. Sakra. Yugo, jedem. Trošku ten fight natáhnem. Pokusím se teda. Abych měl ten support driver. Bacha, Gaara se nám naštval. Tak toto nebude dobré. Tak toto nebude dobré. Jo, chlapi, doň ho. Jak to? Smačkni ho, Susano. Pojď, kato. Wow. Tak, jenem se vyčerpaj. Tak. Jo. Pojď ještě ty, Yugo. Ne, už jsem to skoro měl. Sakra. Do
Přejímáte, Ryugo zase musel trefit. Nevadí. Tak a jdeme na to. Radiato. Boom. Raikage o nameru na. Ore no yami o misete yaro. Susano. Oh yeah. Teď to je čím dál tím zaujímavější. Jak se smějí? This is power of darkness. Pa pa power darkness. Pa pa power darkness. Tak jo, co teď? Ne, bychom si dali nějakou tu deli. OK, takže tady máme zase keci. Zostala s náma iba Karin. A Makarena. Tak a tady je ta novánka, kterou vám ještě ukážu. Takže terasky se pozerajte. Hrajeme vlastně terasky takto za Saskeho. A prostě jaké jsme byli a máme tady takto prostě takovýto brutální souboj. Wow, wow, ty. A můžu potom prostě takto mi tam ukážu třeba, že můžu zmačknout křížek, zase mi to nedali. Můžu takto doliskat, prostě. Au. A můžu si míňat a prostě jaké by a takto se premisňovat tak brutálně a hustě mu indávat pečky. A to není všechno, to není ani jedna místnost, prostě je to na takéto jako pasážky, ale je to také nové oživení, mě se to celkem líbí, není to len prostě, že cutscéna. Only target. Tak jo, pro tentokrát si vyberu Legend. A tady je co? A tady. OK. Vyberu si Legend, protože tam vypadá být více difficulty, více pointů. A je to Lethal Sword a tady je Prilly Sword. Tak jo, ukážu vám Legend. Ne. Legendu jsem vyšel minule. Ještě vám ukážu Hero, teda. Lebo to jsem ani já neviděl, potom to jsem hrál vlastně tu... to, co jsem hrál mimo kameru, tu Legend, potom jsem to hrál a od vtedy... A potom... Žiň. Jo, žiň. Pusti. Vyleď na Karin. Dobí se, pěkně, hezky. Jo, ještě tady jste. Ale no tak. Počkej. Ne, zase mi to nešlo. Beťáry jedný, ulišnický. Tak počkej, tak. Tak a jdeme na to. Další. Toto premyslňovaný je. A toto je nejlepší, dívajte na to. No ono to, já jsem to zrovna všechno vykilil. Lol. Tak to dík, no. To jsem musel ještě ukázat. Vylejš mě Karin. Buď sexy. Tak jo. Kančin, vá, ty, kančin, hej, ty. Co to bylo? Jak to si to dovolujete, pod, a hop, a jedem.
A jeden další. Vyrubem vás jak beťáru. Tak a jeden další. Jeden a ej, tu neplatí toto. Tak jo, hop a jeden. Zezadu, hustě, double kill. Jo, je to double kill. Tak, čakru pěkně, doleč mě Karin. Já vím, že mě miluješ, Karin. Tak jo, tady budu další. Jasně. Tak jo, hop a jedem, tak jeden, dva, tři, čtyři, jo, hop a jedem, dál, jeden. Jo, tady to bude, trojhelníček, kolečko. Hezký, success. Tak jo, Karin, ještě mě doleč zlato, pot na to, ať to stojí za to, a díky, krásko. Ale, pak pojď jedem, hop. O, ten krásně lehel, aha, bum. Puště, nechcel bych, kámo. Ho, počkej, znáte, jsem se nějak. To se mi líbí, to premístnění, to je moc geniálně spravené, dočepám si čakru. Tady Karim já vyléčí. A jedem na to, jo, chlapci, tak pojď, jeden, dva, bum. Tak jo. A jedem, hop. Je další, hop. Uiii, a umrý. Ještě někdo, nějaké problémy, nic. A Karin, ty už. Já už nepotřebuju, a tak jsi to ty. No, tady vyběhneme hore. Tam něco, já jsem viděl nějaké mapky, no, uvidíme, co bude tady. Oh, tady nějaký velký beťár. Tak jo. Jo, huště. Kajt. Tak jo, až tady to bude hodně dobré. A toto. No, jo, a jdeme. Teď si musím hodně všímat, co mám mačkat. Takže keď budu možná chvilku ticho a budu se soustředovat, tak uvidíte možnost nějaké super ultra kill. Jak je toto. Huště. Ha, Dark jede, Dark se snaží. Tak pojď moj. A bacha na ty nožičky, ne, že mi šáhneš na kozičky. Herhý. Hustě. Dali jsme to na jeskom. Paráda. Tady už se to fajtí ve velkém. Hustý. Já se znovu napijem. Funie. Tak se hned vrhel do onej. Danzo zdrhá. Ahoj. Tak jo, dáme si ještě fight z tady Mei. Nebuď moč. He? Jo, a už si to hned takto z začátku. Já tě šetřit nebudu. Tak jo. Boom! Pardon, mě se trošku grglo z toho, ale už si trošku aj mého plamenu. Co ty na to? Šušano, bum! A teďko ne! Jo, vyšlo to. Ne. Tak to ona byla ještě oranžová, jo? Jak jo, počkat?
Ne, toto nevyšlo. Toto, na co si dala, jak to? Proč nemám oné žádné? A, jo! Shine! Což uvalí. Jo! Ace! Dobré dárk. Dobré, a už máme až tuto, tu vidíte, paráda. Jo! Boom. A odpalil Sasuke na druhou stranu. Vašira Gokage o aite ni koko made nebaru to wa na. Oh, ještě vidíte, ještě to je zas plné bojů. Jeden boj za druhým. Kdyby... A tak spravím vám to. Vidíme toto. Shinobi no mina ga shi o nozondo. Ja no. A Sasuke není. Sasuke-no. No way, don't tell me, je mrtvý. To si piš, že není mrtvý. To si piš, že není mrtvý. To si piš, že není mrtvý. それは遠慮願おう。その女はまだ使い道がある。まずは、はじめましてと言うべきかな。あなたは何も。自己紹介は、そうだな、もう少し待ってもらおうか。どうせ。No, vlastně nebude to fajn, その意見。Tady ještě bude druhé kecání, Madary。うちはサスケ。なるほどの。サスケはどこだ？わしが塵にした。なんだと？あれはわしの獲物だぞ。はずじゃったが、やつに邪魔されてしまってな。ん？誰だお前は。これで揃ったな。団蔵はいないが、まあいい。お前は誰だと言っている。質問に答えろ。だな。だが俺については。もう予想がついてるだろう。やはりか。まさか本当に生きているとは驚きじゃぜ。そう。俺の名は内葉マダラ。お前たちにある話を。内葉マダラ。ねえ、パネボヘ。中月の話などどうせろくなもんではない。理解はできん。少し落ち着け、ライカゲ。聞くだけ聞いて、それからじゃぜ。さすがは土影。聞き分けが良くて助かるぞ。サスケ！お前はサスケを回復させておけ。俺が、奴の時空間忍術か。では、話をさせてもらおうか。俺の計画含め。まだろ、ティブチャール。計画。そう。俺の計画。計画。ティシルブレ計画。月の目計画だ。え、月の目。うん。だく。一つになる。Jednoducho, tady vlastně jim vysvětluje svůj plán, proč chytá, o co se démoné, o co se démoné, ano, o co svých démonů. Jednoducho jich chce spravit z něho prvého démona, vlastně deseti otcaseho démona. A k tému vlastně on ho potřebuje proto, aby mohl využít jeho čakru na Tsukinome, který pretvorí měsíc a vytvorí jak z něho, jak Sharingan, velké oko, které vrhne na celý svět velkou iluziu alebo prostě velké genjutsu, které bude žít vlastně pod vládu tady Madary Uchihu, protože chce mír, ale on si představuje mír pod tím způsobem, že bude všetkým vládnout. A tak dále, a tak dále. A já se tady s váma, páni a dámové, asi rozlučím.
A on ne, ještě nechávám to teda dojet vybeťáři ukešeli štěmě. ある忍術を開発した。お前たちもよく知っているだろう。人中力の封印術システム。あれがそうだ。陸道船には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 封印術システム。あれがそうだ。
videjko líbilo, tak ho ohodnoťte podle sebe, čiže like, odběr, koment. Budu rád za každou vašu rebeliu a váš zahocený čas strávený při tomto videí. Majte se krásně, píšte básně. Čauky, mňauky, rebelanti. Mňau.